Kometa století v roce 2013 nyní prolétá nejblíže mezi Sluncem a Zemí, takže je nejjasnější a je viditelná pouhým okem. Bude vidět až do ledna, až února. S foťákem s dobrým ISO, s dobrou expozicí se dá i fotografovat krásně. Kometa století v roce 2013 je viditelná, bude viditelná od vlastně října tohoto roku až do ledna roku příštího. Je to nejjasnější kometa za 100 let. Je viditelná pouhým okem, natožto kamerou, foťákem nebo kamerou s lepším ISO. Můžete krásně fotit i její chvost. Takže kometa století.